Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Karolína Holubová a Matěj Paprčák. Karolína a Matěj jsou dva mladí lidé, jak jste si jistě všimli, na co si hrajete, že chodíte jako takhle zavěšený. Jako. Se máme rádi. Se máte rádi, tak chodíte takhle zavěšený. A pořád. Já mám taky podpadky tak, abych nespadla. Jo, takže se trošku... Já si trošku pomáhám. Jo, trošku. Ale... My jsme si jinak dovolili vám takhle donést domácí vajíčka. Vajíčka, on ti sem pořád někdo něco nosí. Ano, to jo, ale málo, teďko se to nějak zmenšilo. My nemáme zmenšilo. Ani merch, ani jsme nenahráli žádnou desku. A byli jsme teď na farmě, kde jsme se starali o slepice, tak jsme si dovolili... Ne, tak to děkuju, Moska, jedno je takový vadný, křepelčí. To jste viděli. To je křepelčí. To je křepelka. Jo. Jsem teda plánoval, že bych vám donesl slepici, to jsem ale... zatrhla, to jsem zakázala. Mika zakázala, tak... No já slepice nemám rád. A vajíčka taky ne? Byste... Vajíčka mám rád, jo. Můžeme si to však vezme zpátky. Ne, oni jsou bio, jo. No to jsme my jako sezbírali. Sami vychovali a sezbírali. Jsme jim chodili ty vajíčka jste sami ano. Sezbírali? Ano, ano. Našich slepic. Takhle zvědomí majitele těch slepic? To byly naše slepice. Naše slepice vlastně. Jo, a kde je máte? Na Slovensku. Na Slovensku, na farmě. Já vidím, že tady je vajíčka. Ano. Ta krabička jakoby není naše teda. Ne, počkejte, a vy máte vážně slepice, nebo vaše rodina má slepice? Matějová rodina. Moje rodina, ale my jsme tak nedělejte, že to je jako já mám auto, no ono není moje, ono je táty vlastně. A tak to máme také auto, který je táty. Ne, to nejde. Tak to je vaší rodiny. No teď už to jsou částečně jako moje slepice. Jakože patří do rodiny, jako nebo co? Přesně tak. Nebo že zdědíte, nebo jak to myslíte? No, prostě jsme se... Že zdědí, no. Takže... Stane slepice. Prostě Matěj je nově majitelem slepic. Ne, tak ta vaše rodina má slepice. Ano. Vy jste sebral ty vejce. Ví to maminka, tatínek? Ví to všichni, my jsme se tam právě jeli starat, protože nám onemocněl strejda covidem, nebo můj strejda, tak jsme se tam vlastně místo něho jeli starat po tu farmu s Kájou a... Aha. Vlastně s Kájou musíme vysvětlit, že Kája říkáte Karolín. Já jsem Kája. Kája. Karolín. Ale mě zaujalo, vy jste se poznali, když ty jsi fotila Matěj jako model, jo? No. No tohle to mě jako hrozně dráždí tohle. Jak to? On se tak nabízí, jako mi přijde. A co vás dráždí na tom konkrétně? Počkejte, Matěj, jo. Ne, tak jako vy jste ten model, já se teď tam jí jako fotografky. Dobře. Tak první je výběr toho modelu. No. No tak jak si vybereš model? Tak takhle. Jako myslím... Který chci fotit, nebo se kterým chci potom třeba jako žít? Ne, který chceš fotit. Který chci fotit. Tak ta agentura mi nabízí, mi přijde prostě balíček, PDF-ko chlapců. Třeba. Chlapců, a ty si řekneš a tenhle. A já si řeknu. A, dobře, a teďko oni třeba řeknou, potřebujeme fotit jarní košile, nebo co? No, tak u těch třeba chlapců právě, tak... Počkej, chlapci jsou dokdy? Chlapci jsou... Chlapci můžou vyklidně... Teda, tak do 40? Do 40 jsou chlapci? No, do 40 jim říkáme chlapci. A pak už jsou to hoši, jo, nebo co? Jak kdo? Chlapci. No, tak dobře. Ale většinou máme jako míň těch chlapců, kolem 40 těch jako modelů za... Ono to taky má nějakou expirační dobu. Ne každý u toho chce vydržet, ne každý to chce dělat tak dlouho třeba. No taky sejde, ne? Jako taky sejde, no. Sloustne, zvrásí se. To se taky může stát, ano. To se že jo, prostě vypadá staře, tak to nejde. V dnešní době už tak nevadí. Teď už... A v dnešní době už to tak nevadí. No v dnešní době to tak nevadí. Já nevím, kde jste teda viděli ty pěkný starý modely. Já je viděl, pleny, inkontinence, lékárna. No, kyčle, klouby, tam všude, jako jo, no. Cigarety ale... třeba, auta drahý auta třeba se... Tam nejsou, ty, tam moc, ty. Tam jsou vždycky jachty, dva, no. Dávají si žvejkačku, hele, jako... Ne, to je jedno, ale tak jak ty si vybíráš to? Tak si vybereš, jako, kdo se ti líbí. Kdo se mi líbí, no, kdo se mi líbí. Jako vyloženě a takhle jsi si vybrala Matěje. A s Matějem to bylo ještě trošičku specifičtější, protože Matěj byl takovej můj melouch. Ježiš, to znělo, než jsem se ale
No, Matěje vlastně jsem poznala skrze jeho kamaráda, který dělal modeling v tu dobu, a tak, aby řeč nestála dřív vlastně, protože my děláme takzvaný, jako fotografové dělám takzvaný fototesty, což znamená, že toho člověka musíme nafotit jako... Na zkoušku. Na zkoušku, ale zároveň vlastně mu připravit portfolio, který potom, na základě kterého on se bude moct prodávat. Ano, ano. Nabízet. Nabízet. Book, no. Jak říkáme my holky. Ano, book. Přesně tak, book. Přesně tak. Co vás, dejte nám to nahoru. No. No, tak já nevím, proč člověk, který má stejnou postavu jako já, se fotí jako... Takovýhle focení jsem dělal jenom s Kájou většinou teda. A Matěj stydlivej zrovna, no. No, tak prosím vás, a to je druhá. Ale jinak tohle je takový standard. Tohle je ještě jako hodně oblečený. Tohle je hodně oblečený, že má trenky? No na mě no. To teda už málo vůbec. Jako v modelingovém, v módním světě, jo, no. No v modelingovém, nebo myslíš porno, nebo co? Přece... Tak ono je to takový umělecký porno. Má jenom trenky, teď má jenom trenky. Teď je to takový umělecký porno, no. Já už jsem říkala i v nějakých rozhovorech, že to. A co je na tomhle porno, jako? Tak je to sexy. Nebo ne? Jde o trenky, ne? Nejde o to tělo. No dobře, no ale tak to tělo nabízí ty trenky. To, proč se to dělá, jsou ty trenky, ne to tělo. To tělo je nosič těch trenek. V podstatě. Jako tenhle pořad je nosič té reklamy, co jde během toho pořadu. Je to takový obávat. Takže my jsme takový Matěj. Jsme taková symbióza. No, ne, ale tak dobře. No ne, proto mě zaujalo, že říkáš, že to je až moc, protože to pak už je nahota, ne? No, ale to já moc nefotím. Tak když jste spolu si sami, tak třeba máte volno, tak se taky vyblisknete jako? Jo. Jo? To spíš fotím já Káju, protože ta chce mít spokoj od práce, že jo? No, tak no. Já, když to fotografka, že jo, mě nikdo fotit nechce, no, tak musím to je pravda, zmanipulovat jo. Někoho. A... Jo, a taky si tak jsem naučila Matěje fotit, no. Tak si odpočnout od toho focení. A on naopak se to může trošku takhle... A je to i vlastně dobrá studie, že člověk potom vlastně jako i líp ví, jaký to je před tou kamerou a jakým způsobem potom vlastně s tím člověkem pracovat. Já vždycky říkám, lidi jsou jako modelína. Jak se je rozehřeješ, tak se je tvaruješ. No tak dobře, no, ale jako u toho filmování se aspoň hejbeš nebo tak, ale u toho focení... A to u toho focení taky nejhorší je, když člověk jenom stojí před tou kamerou. No to dělám já. No. Já jenom stojím a říkám mu, čas vám běží. A kolik dáváš času? Na focení? No. Do půl hodiny víc někdy. No. Mm. Ale to je se vším, s příchodem, pozdravením, sušenkama, sušenkama, kávou, rozloučením. Krásno. Dvě krátké historky a zbytek má na focení. Tak ne, já to opravdu... Fotografická výzva. Ne, ale mně to přijde úplně nepřirozený, jako je to mučivý něčím, no. Tak... A jako mučivý to občas je, no, ale tam to vypadá přirozeně, tak... No to nejde. Hele, já se možná tak vypadám, proto si mě vybrach, já nevím. Ale já si myslím, že to je práce toho fotografa. Já viděl sebe jednou na billboardu, já se ani nepoznal. Říkal jsem si, co je tohle za idiot? To jsem já. Jako to, ještě to retušuje se pak. Teď se s tím pak dělá bordel celé. Ten člověk tak vůbec nevypadá. Já to znám, když pak přijdou reálně tyhle ty krasavci z těch všech časáků. Beďár, tadyhle, tohle. Je to tak, no? No. A ono, tam jsou z Photoshopu, že jo? A to taky děláš na Photoshopu? Taky to no, čistíš? Občas musím, no. No. Klient to a takový zvedne, to. No. Já to nemám úplně moc ráda, protože já právě si myslím, že je jako dobrý aspoň něco jako přiznat, aspoň trochu tu aspoň realitu. To... No a oni pak už se bojí některých typů, protože vědí, že má plno pich, takže to je plno práce na Photoshopu. No. Nebo má ty bradavice blbě, co se poza ucha blbě oddělávají. Mm. Že jo, takže oni pak ty fotografové už z toho mají děs. Ale no tak to... podle toho se to vlastně vybírá jako už dopředu. Vybírá se takový člověk, aby s ním bylo jako no a proto práce. Se divím, že já nedostanu nabídku, jak je rok dlouhý. Já ti někam doporučím. No, abych mohl dělat podzim nebo něco takového. No. Ne, ale tak tohle to, že vy se poznáte při tom focení, to jste fotili a pak jako jste si šli na večeři teda. No. Ne, my jsme si tak jako... My jsme si psali už předtím, než jsme a fotili. Jsme se, já jsem vlastně... My jsme věděli, že budeme fotit, jo. Tak jsme domlouvali to focení. Takhle ono, ta byla záminka spíš trošku, jo. No z Matějovy strany 100%. No. Podle mě to bylo z tvojí strany, ale... Tak to, to tady můžeme dát do pořádku, to není problém. Jako každý máme svoji verzi. Takže máme svoji verzi tohle toho příběhu, no. Matěj to rád vypráví tak, že jsem přijela jednou na focení do Londýna, protože já jsem v té době žila v Noriči, ještě jsem dodělávala školu v Noriči. A že jsem přijela do Londýna a zůstala jsem u něj měsíc z toho jednoho dnu.
Tak to je Matějova verze. Moje verze no takhle, je... Přijela, byla tam měsíc? Ujelý vlak. Moje verze je taková, že jsem... Byla u vás Karolína? Zůstala tam měsíc, ano. Přesně. No ta Karolína byla tam měsíc. Tak Londýn je drahý, no, tak... Já vím, ale ty říkáš, jeho verze je ta, že se tam přijela, no, byla ale se tam měsíc. Já jsem tam nemusela u ní zůstat měsíc, já jsem mohla jít se nakvelbovat třeba bráchovi, no, který tam bydlel v tu dobu. Ten by z toho teda neměl radost, ale... No já, čili ty to bereš, že jsi tam zůstávala z milosti trošku, no, pro jeho jasně, radost. No jasně, mě prosil, abych si oddálila jízdenky, která no, tak, dohledat to, všechno. Jo, čili... To je jízdenek, který já jsem, a jízdenky jsou docela drahý. Drahý, jako, no to vidíš, by, já jsem no, studoval v Londýně. No, ale to by mě zajímalo. No. A ne, ale si na každý den něco domluvila, jako na ten druhý den, tak nakonec to byl měsíc, že jo. Takže jako, nebudu v Londýně sedět na gauči. Ne, tak počkejte, tak to tady vyřešíme, to není problém. Tyhle kauzy já dělám s chutí. Prostě byl jste rád, že tam je ten měsíc, nebo ne? A teď váš slovo. No rád jsem byl samozřejmě. No, tak prosím. Ale ona byla taky ráda. No tak ideální. No, ne, to jo, ale nemůžete to svést na to, že se k vám nakvartíroval a že jste si na ní měsíc zvykal a že jste si na ní zvyknul. Přesně, děkuju, no, že jsem musela přijít se. No a obráceně, ty zas nedělej, že si mohla být všude možně, ale aby si jako on nebyl smutný, tak jsi mu tam pobyla, jako. No, no tak jste jako byli šťastný, že jste takhle, tak dneska se budete dohadovat, kdo byl iniciativnější. No a tak důležitý je, že jste spolu, že jste šťastný, ne? No, máš pravdu. Počkej, já si vás také vyblejsknu. Ne, Karolíno, buď přirozená. Já neumím, já jsem právě ta modelka, že to je Matěj. Nedělej mi tyhle ty ksichty tam do toho. No a já si vás fotím tadyhle s panem Barešem takhle, s Katkou. To je moc krásný. Karolína Holubová, Matěj Paprčák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanobu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.